Pro někoho šokující, pro jiného očekávatelný. To je výsledek průzkumu agenturistem, podle kterého považuje 31% Čechů současný režim za horší než ten před rokem 89. 48% pak za lepší. Cituji, z mnoha našich výzkumů vidíme, že v tom není příliš nostalgie po reálném socialismu, jako spíš zklamání, naštvání a vztek z toho, jak vidím současnou situaci, potažmo politickou scénu. Nepřehlednou, složitou, konfliktní, zahleděnou sama do sebe a neschopnou řešit problémy běžných lidí, uvádí STEM. Začíná Osobnost Plus dnes s politologem Lukášem Jelinkem. Vítejte, dobrý den. Dobrý den vám posluchačům. A hezký den z Plusu přeje Perbora Techecí. Osobnost Plus Pane Jelínku, lze odhadnout, do jaké míry naštvání lidí na celý ten vlastně systém, který tu funguje, je dán realitou a do jaké míry tím, že prostě velká část politického spektra na ten systém vlastně neustále nadává, neustále ho kritizuje, neustále opakuje negativní věci. To přece taky na ty lidi musí mít vliv, ne? Já teda nevím, v jaké míře, ale samozřejmě, že tady ty faktory se velmi silně prolínají. Jednak ta potřeba lidí cítit jakousi bezpečnost, ať už v té, řekněme, ekonomické rovině nebo v té rovině zahraničně politické, což v současnosti nám do značné míry chybí. No a s tím se potom pochopitelně může pojít v tom srovnávání toho současného s tím minulým režimem e, i jakási nostalgie. Sociologové říkají, že ty starší ročníky samozřejmě inklinují k tomu, aby vzpomínali e, příznivěji na ten minulý režim a k tomu si ještě navíc přidávají ti příznivci opozice, kteří by e, samozřejmě chtěli změnit úplně všechno na tom současném režimu. E, pro mě je ta otázka, jak se tady ten poměr, tady ta skladba těch nespokojených lidí bude prolí, prolí, promítat v čase. V okamžiku, kdy prostě budou odcházet ty ročníky, které si pamatují komunistický režim a které budou potom vycházet jenom z nějakých vzpomínek nebo učebnic. Tam bude potom hodně záležet skutečně na těch východiscích té situace konkrétních lidí. Vy jste zmínil tu nostalgii, ale sám s tím, jak jsem řekla v tom úvodu, si myslí, že příliš mnoho nostalgie mezi těmi lidmi, kteří odpovídali agentuře STEM, není, ale že je to spíš to vnímání současnosti. A v tom vnímání současnosti, prostě když někdo dokola opakuje, že tady nic nestojí za nic, včetně samozřejmě, nebo v prvé řadě, včetně vlády a tak dále, a tak dále. A k tomu, když se přidají ty vnější faktory, za které opravdu žádná vláda nemůže, tak to je jakoby hlavní stimul těch nespokojenců. Není to tak? No samozřejmě, že to tak je, protože jednak my máme možná, že my Češi máme prostě někde v genech tu věčnou nespokojenost, kterou pořád máme tendenci projevovat tou blbou náladou, tak jak to nazval kdysi Václav Havel. Samozřejmě do toho vstupuje i ta frustrace z toho, že lidé mají pocit, že ty problémy, které se jich bytostně týkají, politická reprezentace neřeší. Místo nich pouze předstírá jedna jedné straně řešení a na druhé straně poslouchají lidé jenom ten pokřik ze strany opozice, která není schopná vlastně ani ochotná předkládat nějaké své vlastní recepty. No a v okamžiku, když se to všechno spojí dohromady, tak prostě lidé mají pocit, že se z touto zemí nic zásadního neděje, že se nikam vlastně neposouvá a že se hlavně neposouvá jejich životní úroveň, což je tedy po těch 35 mm. letech mm. asi ten nejsmutnější mm. faktor. Tak otázka je, jestli je to pravda, že se neposouvá za těch 35 let jejich životní úroveň. Samozřejmě, strašně negativně ovlivnila životní úroveň Čechů energetická krize, obří vlna inflace. O tom vůbec není sporu, ale ty, to, že se pořád máme jakoby výrazně lépe, než jsme se měli třeba i před 20 lety, tak na tom asi jako nelze nic měnit. Jako celek ano, ale určitě spousta lidí nepředpokládala to, že se vrátí válka vlastně do Evropy, že nebudeme schopni zvládat náročné pandemie, nejrůznější m, m, přírodní, klimatické, povětrnostní krize. Zkrátka se toho valí na tu veřejnost strašně moc. A ono se to potom samozřejmě sčítá možná dokonce i násobí, když prostě máte několik takovýchto frustrací z různých, z různých jevů kolem vás, tak v tom okamžiku zaprvé máte pocit, že váš život není tak kvalitní, jak byste si představovali a hledáte nějakého vnějšího vyníka, což často bývají politici, ale zároveň musím říct, že to obvinování politiků je do značné míry oprávněné, protože rozhodně ani z mého pohledu nedělají to, co by dělat mohli. Už někdy politici dělali to, co by dělat mohli z vašeho pohledu? Uh, já se přiznám, že já jsem byl vždycky velkým kritikem třeba politických poměrů v 90. letech. Ale já si vzpomínám, že tenkrát alespoň byla, byl ten tlak na to, aby se tady vybudoval nějaký ústavní, politický, ekonomický systém, aby se tady provedly nějaké zásadní reformy. V současnosti spíš sledujeme předstírání nejrůznějších reform, protože politici se bojí lidem říct často, že tady je na výběr ze dvou nepopulárních možností. Buď to, si, buď to budeme vyžadovat vaši větší spoluúčast, například při formování důchodů, anebo budeme muset zvyšovat daně, přilívat peníze do státního rozpočtu, aby na to bylo. Stejně tak sledujeme často zástupné tahanice o státní rozpočet, ve kterém se najednou objevují virtuální čísla, protože pro vládu je pohodlnější nechat něco zaplatit starosty, něco schodit na příští vládu. To jsou prostě potom takové ty reakce lidí, které jsou celkem pochopitelné, když mají pocit, že ti politici už zdaleka nejsou tak výkonní, jako byli. Nevím, jestli je to tím, že se snižuje kvalita, úroveň těch politických stran a jejich členů, nebo jestli je to nějakými vnějšími okolnostmi, ale skoro mám pocit, že musím vzít na milost i ta 90. léta proklínaná, kdy se spousta práce, možná víc práce, než dnes odvedla. Uh, víte? Nelze to náhodou připodobnit také k tomu, když člověk s nadváhou hubne, tak prvních pět kilo jde relativně snadno. A pak se to, pak se to zatrhne, zadrhne. Čili jinými slovy, prostě v průběhu první poloviny 90. let se tady stavilo vlastně na zelené louce spoustu nových systémů demokratických a my to dodnes vnímáme jako by čas obrovských změn. Jenomže čím dál jdeme, tak tím hůř se vlastně dělají všechny ty uh, změny další a člověk z toho nabídem možná milného pocitu, že vlastně se nic neděje. Je to tak? E, možná, že to souvisí dokonce i s tím, že my jsme si vytyčili nějaké cíle, nějaká očekávání třeba v 89. roce a mysleli jsme si, že když je naplníme, tak už vlastně bude všechno odpracováno, že bude hotovo až budeme v Evropské unii, až budeme v Severoatlantické alianci. Ukazuje se, že to samotné nestačí. Hmm. Samozřejmě jsme se vlíželi k těm německým platům pověstným k té životní úrovni německých pracujících aktuální. i důchodců. <laughs> A říkali jsme si ještě pár let to potrvá a už to bude. V okamžiku, když to prostě není tak, jak jsme si představovali, tak, jak jsme si vysnili, tak potom najednou prostě stojíme nad tím a říkáme si stálo to za to, můžeme za to, my můžeme za to, někdo jiný. Mimochodem máte v hlavě, pane Jelínku, nějaké ty vlny zklamání, které po listopadu přišly? Myslím, jako, jaké byly ty hlavní za těch 35 let? Uh, nevím, jestli si vzpomenu úplně na všechny, ale samozřejmě uh, ta první věc byla velká debata o ekonomické transformaci a o její podobě. K uh, tomu se teďka vyhnu, protože to by bylo na, celé, na celou půl hodinu. Další zklamání je rozdělení Československé jako federace, které mnozí lidé vnímali, že proběhlo nad, hlava, nad jejich hlavami. Další zklamání z politiků v okamžiku, kdy máte dvě silné strany, které spolu soupeří a jdou si tvrdě po krku jako občanští. A sociální demokraté v 90. letech. tak když utvoří nebo podepíší opoziční smlouvu, tak je to další důvod k jakési frustraci nebo zklamání jejich voličů. A tak to bychom mohli potom pokračovat Ale až do současnosti. To přitom nebyli to, co jmenujete, tak to přitom nebyly ty věci, které měly bezprostřední dopad na životní úroveň těch lidí. To byly jakéši ideové. Um, um, ideová nespokojenost, řekněme. Ale uh, aby tady byl od listopadu někdy takový jakoby uh, tak těžký ekonomický propad, takový propad životní úrovně, jako byl uplynulé tři roky. Tak to tady nikdy nebylo, je to tak. No, ale zase mám pocit, že nebyl ani tak výrazný nebo silný vzestup životní úrovně, zejména těch, kteří patří k těm středně a nízkopříjmovým. To je, ten, to je ta klasická situace, když se zeptáte nějakého člověka, dejme tomu v seniorském věku, jak si užívá demokracie, tak řekne, že nijak, protože sice si může cestovat kam chce, ale nemá, nemá za to. co. Takže to si myslím, že je taková ta úplně nejpřirozenější reakce celé řady lidí. A to, co si myslím, že se u nás zanedbalo, je taková ta dědičná chudoba, která, kterou, kterou nemyslím jenom v tom ekonomickém nebo sociálním slova směru, ale víme, že lidé, kteří se narodí do, řekněme, sociálně slabších rodin, rodin s nižším vzděláním, takže následně také dosáhnou nižšího vzdělání a jejich životní úroveň se příliš neliší od té životní úrovně rodičů. Toto je třeba věc, která se podle mě měla už za těch 30 let prolomit a podle mě se to daří velmi málo a velmi pomalu. Ale pravda je, že tady byly nejrůznější snahy na úrovni už středních škol, prostě jako by vytahávat nadané lidi z téhle vrstvy. A ani nevím, jestli to vlastně nese výsledky tohle, protože to už je tu opravdu řadu let. To ano, ale ono nejde jenom o ty nadané, jde jenom prostě, de de často i o ty průměrně inteligentní, aby prostě neskončili někde ve zvláštních e, nebo nějakých segregovaných školách. Víte v návaznosti na to, co říkáte, tak agentura STEM e, říká, že mezi hlavní problémy, které veřejnost ve vývoji po roce 89 dní má, patří rostoucí nerovnosti a prohlubující se příjmové rozdíly. A já se ptám, jakoby může být demokratická společnost, která vám dává obří šance k úspěchu a zároveň obří šance k neúspěchu, bohužel. Je to tak. Tak je, to je přece společnost, která z podstaty věci, na rozdíl od té komunistické, prostě dělá rozdíly mezi lidmi. Není to tak? Ale zároveň se snaží ty rozdíly zahlazovat, protože když ty rozdíly jsou příliš velké, tak to nahrává nejrůznějším násilným revolučním náladám, které potom můžou vést třeba k zestupu různých komunistických nebo fašistických hnutí. To je vždycky otázka jakýchsi proporcí. Pokud mně se líbil výpočet novinářů ze seznamu zpráv z toho, to roku, kdy spočítali, že v té české společnosti 20% nejbohatších vlastní 80% bohatství, zatímco 20% nejchudších vlastní jenom dvě desetiny procenta celkového bohatství. A že se vlastně tady tyto nůžky nezavírají, že mají spíš tendenci se rozevírat. Jako na celém světě. Jako na celém světě. A ku podivu třeba to bylo vidět i na pozadí té covidové pandemie, kdy se sice hovořilo o tom, jak to na nás ekonomicky dopadne a je nutné šetřit, ale samozřejmě, že ti, kteří byli hodně bohatí, když to řeknu tady tímto jednoduchým slovem, tak bohatli ještě více i za té krize, zatímco ti ostatní se museli s ním smířit s poklesem své životní úrovně. A to potom do těch nálad samozřejmě vnáší takový neklid, že se to může velmi snadno projevit i v politických reakcích, ve volebních reakcích populace a proto ty demokratické režimy mají často tendenci eh, jakoby vyvažovat. Nebo trochu zahlazovat ty A rozdíly? Jak se to dělá, že se zahlazují rozdíly v příjmech? Samozřejmě především politikou států v oblasti rozpočtů, v oblasti daní, e, někdy třeba v oblasti takových věcí, jako, jako je pozitivní diskriminace, našlo by se asi těch případů, příkladů mnohem více. A jsou země, které to zvládají a které přeci jenom mají potom tu vnitřní atmosféru trošku klidnější, například země skandinávské nebo, nebo některé menší západoevropské země, pokud neprocházejí tak silnou krizí, která třeba souvisí s migrací nebo, nebo se uspořádá té společnosti a pak máte země, ve kterých přeci no, ty poměry jsou trochu divočejší, to jsou země typu bulharská nebo rumunská, no a my občas tak trochu pendlujeme mezi tím. Myslíte si, že protože, jak už jsem se zmínila, ty nerovnosti jsou rozevírající se nůžky všude v západním světě, tak je, že vlastně tady v tom bodě se jakoby rodí... Nějaká, nějaké velké hnutí. Myslím, prostě jsou všeobecné obavy třeba sociologů z toho, že ti lidé, kteří vidí na televizních obrazovkách, v novinách, na internetu, prostě tisíce a tisíce lidí, kteří se mají podstatně lépe než oni, tak že jsou z toho jako už hodně frustrovaní. Podle mě se to projevuje v té politické praxi už dnes a denně. Jednak, když třeba sociologové zjistili, že 58 Čechů je nespokojeno s kvalitou demokracie, tak bych řekl, že je to ještě v pořádku, protože je dobré, když je člověk s něčím nespokojený. V okamžiku, když už máte 77 lidí, kteří z toho viní politiky, nekvalitní politickou reprezentaci, což zjevně už musí dopadat na vládu i na opozici, protože to číslo těch lidí je strašně velké, tak to svědčí o tom, že lidé mají pocit, že tady ty jejich problémy se neřeší. A když se, když se neřeší tradiční, nebo ti, navyk, ti, ti obvyklí politici, na které jsme zvyklí, tak lidé mají často tendenci e, utíkat k nejrůznějším novým hnutím, populistickým hnutím, ať už mají podobu politických stran, nebo nějakých politických aktérů, nebo podobu nějakých e, veřejných násilných protestů, vybíjení si frustrace na někom třeba úplně jiném, s kým e, vlastně ta vaše životní situace přímo nesouvisí. No a potom pochopitelně to také může vést k úspěchu politiků typu Donalda Trumpa nebo Andreje Babiše, kteří říkají všechno to tady bylo špatně, my to postavíme všechno od znova a lidé doufají, že alespoň s nimi se to konečně povede. Um, mimochodem nerovnosti v Česku jsou, uh, jistém uh, to psal, uh, jsou často spojovány s kritikou morálky. My máme pořád možná takový pocit, že morálka je prostě nějaký obláček, který neumíme uchopit. Ale já se vás ptám, máte pocit, že dnešní česká společnost je, má větší problémy s morálkou jako celek, než třeba měla česká společnost před 20 lety? No, v od některých okamžicích si sice mám pocit, že ta společnost je třeba i méně tolerantní, než bývala, ale to je třeba můj osobní pocit. V zásadě si myslím, že ta morálka je sice téma silné, ale že je to téma, které vlastně se velmi těžko interpretuje z těch průzkumů, mm -hmm. protože myslíme tím většinou morálku těch druhých, nemyslíme tu morálku svoji. My se chováme vždycky jako správně, ale tak to přece není. Často bychom měli začínat právě u sebe v okamžiku, kdy zase se sociologických průzkumů vychází, že ostatním uh, lidem uh, věří jenom 47% z nás, to znamená, že tady je silná nedůvěra vlastně lidí v té společnosti. Tak si myslím, že to je jedna z velkých bariér. A ten druhý problém potom souvisí samozřejmě s těmi politickými vzory, protože nám tady selhávají politici, od kterých očekáváme, že budou nějakým si stělesněním toho morálního správného chování. Co, co podle vašeho názoru byly, nejvě byly největší morální propady českých politiků? Já to nechci podrobně, ale jenom kde jste to vyloženě cítil, že to na vás jakoby ta absence morálky kapala? Tak vždycky je největší zklamání z těch, od kterých jsou velká očekávání. Takže já jsem zmínil třeba opoziční smlouvu. Pak zklamání z mladého nadějného politika Stanislava Grosse v okamžiku, kdy se ukázalo jeho majetkové pozadí. Zklamání z antikorupčního býce Davida Ráta v okamžiku, kdy byl zadržen s, s, s domělými lahvemi vína. Zklamání z pana čistého Petra Nečase s, s jeho s jeho kauzami. To často byli politici, na kterých při podstatná část té veřejnosti. Se upínala a dávala jim svoji důvěru, a oni ji zklamali. A v takové situaci se potom těžko divit tomu, že lidé hledají třeba i někoho, komu vydali tu svoji důvěru z té mimo politické sféry. Mimochodem, cítíte, že e, s úpadkem morálky by... E, u politiků, teď u politiků, a vím, že se to týká nás všech, ale teď mě to zajímá u politiků týkali se jakoby v podstatě rovnoměrně všech vlád a všech typů vlád a nebo prostě nějaký typ politické strany k měl k úpadku k morálky blíž než jiný? Já se to moc n, n, asi netroufám hodnotit, protože ono hodně záleží na tom, kdo tu politiku konkrétně vykonává. Zatím se ještě v 90. letech na přelomu století jsme tady měli celou řadu lidí spojených s někdejším disentem, tak potom už často přicházeli eh, do té politiky ne, lidé, kteří byli nepopsaným listem papíru a buď to si osvědčili nebo ne. Ten problém podle mě je v tom, že se často mnohem více odpouští těm, kteří přicházejí od někud zvenčí, jako by zachránci té, té politiky, která zklamala, protože ti dokáží často velmi snadněji pracovat s náladami lidí, s jejich emocemi. Potom samozřejmě uspívají ta nejrůznější populistická nebo demagogická hnutí, která podle mě v sobě často nemají ani zblamorálky. Ovšem veřejnost jim to toleruje, protože jim slibují, že jim zajistí, já nevím, vyšší platy, vyšší důchody, hodně sluníčka a život jako v mládí. No. No, protože naděje umírá poslední. Je to Impresně. tak. <laughs> Vy už jste to zmínil, že s fungováním demokracie v Česku je dlouhodobě nespokojeno neuvěřitelných 60% lidí. A ptám se vás na politologický odhad. Kdy se tohle zlomí? A bude se to zlepšovat? Tak jsem to myslela. Na čem nejvíc záleží? Na životní úrovni lidí, na příjmech lidí, na pocitu uplatnění nebo na čem. Z mého pohledu je klíčová skutečně ta životní úroveň, což je třeba věc, která pomohla k vítězství Trumpovi proti republikánům a proti demokratům ve Spojených státech, kteří to podle mě dostatečně dobře nechápali. A pokud politici nebudou snižovat rozdíly mezi regiony, mezi sociálními skupinami, tak samozřejmě tady toto bude ta hlavní, ten hlavní motor té, té nespokojenosti. Ale samozřejmě, že to není podle mě jediná věc. Lidé prostě mají, musí mít pocit, že za prvé se můžou realizovat, že jim nasloucháno. Že jim nejenom nasloucháno, ale že i ti, kteří jim naslouchají, tak si potom z toho, co od nich slyší, něco vezmou. To jsou často věci, které se nedají přepočítat na peníze, ale podle mě hodně se od nich potom odvíjí ta důvěra nebo společenská atmosféra. Um, Teď jsem přemýšlela o vašich slovech a nemohla jsem se úplně vyjádřit, tak já to zkusím jinak. Jo. STEM označil za jeden z problémů české společnosti, mimo jiné to, že má česká společnost pocit taky, že se ztrácí svoboda projevu. Že se ztrácí svoboda projevu i v médiích. A tohle jí překvapivě. Já jsem nečekala, že to bude hrát takovouhle roli tady v České společnosti, ale hraje. A nejdřív se zeptám, vy máte taky ten pocit, že ubývá svobody projevu? Já ten pocit nemám, protože mám pocit, že každý se může vyjádřit v nejrůznějších typech médií, na sociálních sítích. Prostě někdy mám spíš pocit nebo dojem, že naopak už se na, na nás toho valí příliš mnoho z toho veřejného prostředí, než že by nějaký názor nedostal prostor. Vy už jste tady jednou zmínil Donalda Trumpa. Ve Spojených státech je uh, ta situace jako mnohem samozřejmě vyhrocenější a, uh, a někteří amerikanisté říkají, že vlastně ten šport demokraté versus republikáni, že tam nešlo toliko o Trump versus Harrisová, ale o to, že prostě vyostřená levice chce uh, jakoby uh, omezovat Svobodu projevu, že nedovolí jiné než korektní názory, takzvané korektní názory, že najednou vlastně korektnost je ctnost, která je vyšší než pravda v některých případech. Vy z toho ten pocit nemáte, totiž já vím, že je to v Americe, ale je to předznamenání něčeho, co by se mohlo časem udávat, kromě Británie, kde už se to udává, ale i jinde, že? Já bych to trošku rozstřídil. Před závorku dám, že já prostě korektnost nevnímám jako negativní slovo, protože já vnímám korektnost jako ohleduplnost a v okamžiku, kdy prostě jsem v prostředí, kde je vozí, vozíčkař, tak nebudu dělat vtipy o skákání. Jasně, abych, ale ono já... je to v tom, v tom pojetí americkém mnohem víc než slušnost. Ano, protože, protože, protože samozřejmě se na to nabalují nejrůznější radikální nálady. Lidé mají často pocit tady z tohoto prostředí, že je potřeba naplnit ty ušlechtilé ideály. Demokracie a listiny práv a svobod až do posledního detailu, a často mají tu tendenci vylívat to dítě jistou vaničkou a neuvědomují si to, co si uvědomujeme my, kteří prošli komunistickým režimem, že to prostě se může takovéto hnutí někam zvrtnout. Hmm. Ale ten problém podle mě je spíš v tom, že politici tady tomuto hnutí možná špatně porozuměli a možná trošku zneužili, to, že takové hnutí existuje, protože najednou se tady debatuje o kulturních, civilizačních otázkách o věcech, o kterých se pohádáme velmi snadno a velmi rychle. Nic to nestojí. A je to i pro ty politiky jednodušší, než přicházet s jasnou představou penzijní reformy, daňové reformy, školské reformy. To jsou věci komplikované, nákladné. Proto podle mě i demokraté v Americe vsadili právě tady na ta, řekněme, kulturní témata a mysleli si, že to bude stačit. Nestačilo to. A stejně tak by to nestačilo ani v tom českém prostředí. Politolog Lukáš Jelínek je dnešním hostem, respektive byl bohužel už hostem dnešní osobnosti Plus. E, jsem ráda. Děkuji moc. Já děkuji za pozvání. Hezký den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbara Tachecí.